Královská bitva začíná. Šance jsou ve prospěch pana Ponziho. Mezinárodní odpovědní kupon, který jsem chtěl prodávat, byl prodáván. A jak? O tom nebylo pochyb. Nejenže byl prodáván, ale dostal jsem za něj i docela dobrou cenu. 15 milionů dolarů za 6 centů není vůbec k zahození. Dokonce i v Nové Anglii, kde je průměrný dolar od malička cvičen k tomu, aby se rozmnožoval rychleji než morče. Moje práce však ještě nebyla u konce, ani zdaleka ne. Musel jsem se totiž postarat o to, aby kupon zůstal prodávaný. A vše nasvědčovalo tomu, že bude. Ve skutečnosti nebyly vyhlídky zdaleka tak příznivé. Možná se mi to na chvíli zdál růžové. Od chvíle, když jsem vystoupil z auta a vydal se nahoru do své kanceláře, až do chvíle, kdy jsem se po deseti nebo patnácti minutách opět vynořil a vydal se do Hanover Trustu. Ale poté, co jsem měl možnost v soukromí kanceláře prezidenta banky prolistovat ranní noviny a zejména Boston Post, mi došlo, že situace je podstatně napjatější než kdykoliv předtím. Tisk jednomyslně odsuzoval úřední laxnost. Moje činnost nebyla otevřeně kvalifikována jako podvodná, ale noviny věděly víc. Moje činnost byla však líčena tak nestandardně, zveličována do té míry, že se jevila jako absurdní. A úředníci byli obvinováni z toho, že řádně neprověřili různá tvrzení, o něž se mé aktivity opírali. Situace byla obzvlášť nebezpečná, protože člověk ve veřejné funkci se obvykle rozběhne ve chvíli, kdy se stane terčem tištěné kritiky. Pod vlivem toho, co považuje za veřejné mínění, je schopen udělat téměř cokoliv. Kromě toho, že bude mlčet. Neváhá zneužít své pravomoci. Špatně si vyložit zákon. Přecházet od omilu k proradnosti. Než aby vystoupil rovnou jako chlap a vysvětlil, že jeho nečinnost je způsobena okolnostmi, na které nemá vliv. Poté, co jsem si přečetl noviny, jsem se začal obávat právě toho. Během dne, během příští hodiny nebo tak, by proti mně mohlo být zahájeno nějaké řízení. Zdá občanskoprávní nebo trestní, to jsem nevěděl. Ale řízení, které by mě mohlo zavřít ať už spravedlivě nebo nespravedlivě, dočasně nebo na dobro, třeba soudní příkaz. Bez pochyby jsem měl před sebou bitvu, tentokrát s tiskem obecně. Sáhl jsem po telefonu. Zavolejte státnímu zástupci a okresnímu prokurátorovi. Nařídil jsem operátorce Hanoverské ústředny. A řekněte jim, že s nimi chci mluvit. Přepojujte mi hovory, jakmile přijdou. Jako první to zvedl státní zástupce Spojených států. Předpokládám, že jste četl ty dokumenty, řekl jsem mu. Četl, přiznal. Napadá mě, pokračoval jsem, že je poněkud nefér, když kritizují veřejné činitele za jejich údajnou laxnost. Osobně mi ta kritika vadí kvůli svým důsledkům. Hodlám se dožadovat zúčtování. Nabídnu vám i ostatním úředníkům možnost prošetřit mé podnikání. Byl byste ochoten se připojit ke generálnímu prokurátorovi a okresnímu prokurátorovi na konferenci se mnou, aby bylo možné dohodnout podrobnosti takového vyšetřování? Asistent státního návladního odpověděl, že rád. Pan okresní prokurátor mi vzkázal, abych se dostavil do jeho kanceláře a on se mnou promluvil. Generální prokurátor řekl, že společná schůzka pro něj není přijatelná. Ale, pane generální prokurátore, namítl jsem, já jsem zaneprázněný člověk, nemohu strávit celý den schůzkami. Mám pocit, že ohleduplnost, kterou projevují úřadům, by se měla setkat se stejnou ohleduplností z jejich strany. Konec konců si musíte uvědomit, že podle zákona nemůže žádné vyšetřování probíhat bez mého souhlasu. Hádat se s ním byla ztráta času. Nedokázal jsem s ním pohnout. A byl jsem na pokraji toho, abych ho poslal k čertu. Ale zatím jsem ho na to neznal dost dobře. A tak jsem souhlasil, že později během dne zajdu k němu do kanceláře. V kolik hodin? zeptal se mě. To nedokážu říct, odpověděl jsem. Hned jak se domluvím se státními a federálními úředníky. Budu na vás čekat, řekl. Ale nevěděl, jak dlouho ho hodlám nechat čekat. Když už chtěl být tak nepříjemný, hodlal jsem ho naučit tancovat, jak já pískám. A pokud to neuměl, mohl se to naučit. Telefonáty byly brzy vyřízeny. Musel jsem rychle přemýšlet byl jsem odhodlán zahájit vyšetřování a musel jsem ho dokončit. Nechtěl jsem a nemohl jsem své slovo odvolat. Bylo však pro mě životně důležité rozhodnout se pro typ vyšetřování, který by mohl uspokojit úředníky i veřejnost, aniž bych prozradil svou skutečnou situaci. Vylučovací metodou jsem dospěl k něčemu, co vypadalo docela dobře. Jednal jsem z popudu a jako obvykle jsem se vydal do soudní budovy, abych svůj návrh předložil panu okresnímu prokurátorovi. Nikdy předtím jsem se s ním nesetkal. Nevěděl jsem, co je to za člověka, ale hned ze začátku se mi nezdál příliš příjemný. Proslýchá se, řekl, že mám u vás investováno 20 tisíc dolarů. Za těchto okolností mám pocit, že bych měl proskoumat, do jakého druhu podnikání jsou údajně mé peníze investovány. To je pravda, souhlasil jsem s ním. Jako investor byste měl výsadu to prošetřit v pravý čas, tedy před investováním. Ale zdá se, že nejste investorem z povolání, proto se nezdá, že byste měl o věc zájem. Mám, prohlásil. Jsem okresní prokurátor okresu Suffolk a jako takový dlužím svým voličům ochranu tohoto úřadu ve všem, co může mít vliv na jejich blaho. Ale nic nenasvědčuje tomu že by blaho vašich voličů bylo ohroženo, namítl jsem. Nemáte žádné stížnosti, na jejich základě byste mohl podniknout nějaké kroky. To je pravda připustil. Ale noviny otevřeně naznačují, že se dopouštíte podvodu na veřejnosti. Pokud ano, poznamenal jsem, zdá se mi, že byste měl mou výzvu uvítat, protože jsem vám přišel nabídnout příležitost k prošetření mé činnosti. Myslíte to vážně? zeptal se. Jistě, řekl jsem. Kdyby tomu tak nebylo, nebyl bych tady. Kdybych s vámi nehodlal spolupracovat, nechal bych vás udělat první krok. Zatímco bych si najal půl tuctu nejlepších právníků, kteří by vašemu vyšetřování bránili. Pokud je to tak, prohlásil, jsem připraven vás vyslechnout s otevřenou myslí, co mi můžete nabídnout. Příležitost zjistit, zda jsem solventní, odpověděl jsem. Úřady v tuto chvíli zajímá, zda mám dostatek peněz na úhradu všech svých nesplacených směnek, nebo ne. Jak to chcete dokázat? zeptal se. Tím, že nechám auditora přijatelného pro všechny zúčastněné úředníky, aby určil celkovou výši mých závazků, vysvětlil jsem. Necháte tohoto auditora proskoumat vaše účetnictví? pokračoval. Předám mu všechny účetní knihy, doklady a záznamy, které jsou nezbytné k určení mých závazků, prohlásil jsem. A nic víc. Jak ověří, zda jste nebo nejste solventní? zeptal se. O to se postarám, odpověděl jsem. Až bude oznámena celková výše mých závazků, vystavím aktiva. Je to dostačující? Ano, řekl, ale kdo vybere auditora? Vy a ostatní úředníci, řekl jsem mu. Je mi jedno, kdo bude auditor. Jen chci, aby bylo jasné, že tady bude jedno vyšetřování pro všechny dotčené úředníky a ne samostatné vyšetřování pro každého z nich. Proč to říkáte? zeptal se. Protože z mého telefonického rozhovoru s generálním prokurátorem mám důvod se domnívat, že chce vést samostatné vyšetřování pro každého z nich. Pokud jde o mě, řekl pan okresní prokurátor, jsem ochoten souhlasit se společným vyšetřováním. A asistent státního zástupce Spojených států také, prohlásil jsem. Pokud se tedy generální prokurátor nepřidá k většině, bude mít smůlu. To je vše. V tu chvíli jsem cítil, že nastal psychologický okamžik pro prohlášení, které mělo rozrušit mé oponenty. Pane okresní prokurátore, řekl jsem, právě teď mě napadlo, že by pro auditora mohlo být nemožné zjistit mé závazky, kdybych měl po celou dobu vyšetřování každý den vydávat směnky. To by asi bylo, souhlasil. Nemohl byste ty směnky přestat vydávat? Mohl, připustil jsem. Ale neměl jsem čas zvážit, zda by to pro mě bylo účelné. Nicméně ten návrh má jednu lákavou vlastnost, protože mi nabízí příležitost, jak se vyhnout určitým narážkám, které se objevují v tisku. Udělám to. Přestanete vydávat směnky? Zeptal se. Kdy? Hned teď, řekl jsem mu, mohu použít váš telefon. Jistě, řekl, Poslušte si. Zavolal jsem do své kanceláře zvedla to slečna Meliová. Zlečno Meliová, nařídil jsem jí. Od této chvíle přestáváme přijímat peníze na investice, až do dalšího rozkazu. Vyvězte po kanceláři několik oznámení. Upozorněte telefonicky nebo telegramem všechny agenty a subagenty. Dluhopisy však budeme nadále proplácet jako obvykle. V den splatnosti i s úrokem. Před splatností bez úroku. Pane Ponzi, řekl okresní prokurátor poté, co jsem odložil sluchátko, asi jsem vás špatně odhadl, než jste vstoupil do této kanceláře. Vaše upřímnost na mě působí příznivým dojmem. Věřím, že chcete udělat správnou věc. Chci vám poděkovat za usnadnění mého úkolu a chci vás také ujistit, že vás nebudu vystavovat větším nepříjemnostem, než je nezbytně nutné. Z jeho kanceláře jsem se vydal za státním zástupcem Spojených států. Vyprávěl jsem mu, co se stalo. Zdálo se, že je s tím zcela spokojen. Řekl, že se poradí s okresním prokurátorem a dá mi vědět o auditorovi. Opustil jsem kancelář asistenta okresního prokurátora Spojených států a vydal se do parlamentu, kde na mě už tři nebo čtyři hodiny čekal generální prokurátor. Cestou jsem se však musel zastavit ve své kanceláři, abych si vše urovnal. Mé oznámení, že už nepřijmu žádné peníze, vyvolalo rán. Našel jsem tolik investorů připravených vybrat si své peníze, kolik jsem jich tam ráno viděl, jak mi je chtějí dát. Jenže chyběli policisté a v davu nebyl takový pořádek. Vešel jsem do své kanceláře a bylo mi řečeno, že policisté ve službě byli odvoláni. Okamžitě jsem zavolal policejnímu komisaři. Nemohl jsem se mu dovolat. Nakonec jsem se dovolal superintendantovi. Řekl, že policisté byli odvoláni, protože je protizákonné, aby vykonávali službu v soukromých budovách. Tak to je dobrá chvíle, abyste mi to řekl, vybuchl jsem. Dokud jsem přijímal peníze a pravděpodobně je kradl a páchal trestnou činnost, bylo v pořádku, že mě policie chránila. Teď, když provádím zákonný čin, tedy vracení peněz, mi zákon ochranu upírá. Někde je něco podezřelého, ale nemám čas se s vámi zabývat, pánové. Můžete říct komisaři, že jeho policejní sbor nepotřebuji. Zorganizuji si vlastní. A já to udělal. Najal jsem si pinkertony a další soukromé strážce. Během hodiny jsem měl dav pod kontrolou, aniž bych se uchýlil k násilí. Osobně jsem prošel řadou investorů, mluvil jsem s nimi. Vysvětloval jsem jim, co se děje, usnadňoval jsem jim výběr peněz a tím jsem odvrátil další krutý úder. Jak mi bylo později řečeno. Policie byla stažena v naději, že by se mohly rozvinout nepokoje, které by poskytly záminku úřadům, aby zasáhly a převzali kontrolu. Nevím jistě, odkud ten rozkaz přišel. Dozvěděl jsem se však, že vydání tohoto rozkazu zapříčinili politické a finanční zájmy, ale zklamal jsem je. Jakmile se v mé kanceláři začalo vše dařit, šel jsem si zavolat generálního prokurátora. Pro jistotu jsem si sebou vzal právníka. Tušil jsem, že nejdu na běžnou schůzku. Ve skutečnosti, když jsem vstoupil do kanceláře generálního prokurátora, našel jsem asi tucet lidí sedících u dlouhého stolu. Asistentů generálního prokurátora bylo plno, stenografky a kdo ví co ještě. Jediný, kdo chyběl, byl oficiální exekutor. Naštěstí v celé té partě nebyl nikdo, v kom byste mohli najít bystrý intelekt. Schůzka nebyla velkým utrpením, až na časové hledisko. Trvala déle než kterákoliv jiná. Protože mé publikum bylo prostě přirozeně pomalejší v chápání věcí. Ale na druhou stranu mi prošlo víc výmyslů. Některé z nich byly skutečně hrozné a měl jsem to potěšení, že jsem to vážené schromáždění zanechal v nevědomosti o svých aktivitách stejně jako na začátku. Jenže oni si to neuvědomovali. Nevědomost je blaženost. Večer cestou domů jsem měl 20 nebo 30 minut na to, abych zhodnotil události dne. Zatím jsem byl stále pánem situace, Zástupce státního zástupce Spojených států pověřil Edvina L. Prajda, známého účetního, aby sestavil seznam mých závazků. Okresní prokurátor prohlásil, že je připraven se řídit Prajdovými závěry. Generální prokurátor zůstal stranou. Nebylo pravděpodobné, že by dělal nějaké potíže, protože se dvěma okresními prokurátory na mé straně neměl šanci ani u soudu, ani u veřejnosti. Ale i když jsem byl stále pánem situace, faktem zůstávalo, že jsem neměl dost peněz ani majetku, abych vyrovnal své závazky. To nikdo nevěděl, kromě mě samotného. Přesto to vypadalo, že se to zanedlouho dozví celý svět. Leda, že by... To je ono. Leda, že bych měl náhodou v rukávu pár S. A ty jsem tam měl. Sám jsem si je tam ráno schoval. Ve skutečnosti jsem se za prvé neměl čeho bát a za druhé jsem mohl z výběrů, které jsem vyprovokoval, hodně získat. Měl jsem dost likvidní hotovosti, abych mohl dva týdny vyplácet půl milionu denně. Bylo pravděpodobné, že bych denně vyplatil v průměru polovinu této částky. Po čtyři týdny místo dvou. V krajním případě bych pak mohl zlikvidovat ostatní aktiva a protáhnout situaci o další týden. Ale nejlepší vlastností tohoto ranu bylo, že bych vyplatil více dluhopisů bez úroku než s úrokem. Protože vystrašení investoři by nečekali na splatnost svých dluhopisů ani o několik dní. A pokaždé, když bych vracel jistinu, ušetřil bych zhruba 50% úroku. Zhruba jsem tehdy dlužil 15 milionů dolarů. Z toho 5 milionů dolarů tvořili úroky. Mé celkové zdroje se pohybovaly kolem 8 milionů dolarů a já byl v mínusu 7 milionů dolarů. Ale vrácením pouze jistiny před splatností, na místo splacení jistiny a úroků, při splatnosti s částkou 8 milionů dolarů, bych smazal závazky ve výši 12 milionů dolarů a získal bych 4 miliony dolarů. Pravda, stále bych byl v mínusu 3 miliony dolarů, ale o to by se postaralo druhé eso v rukávu. Tím druhým esem byla společnost Hanover Trust Company. Banka měla v té době asi 5 milionů dolarů v obchodovatelných cených papírech a spoustu likvidní hotovosti. Nebyly moje, patřili bance, ale měl jsem k ním přístup. Hanover sídlil na rohu Washington Street a Water Street. Kancelář státního zástupce Spojených států se nacházela na rahu Devonshire a Water Street. Byly od sebe vzdáleny méně než půl bloku. Můj plán byl uspořádat zúčtování v kanceláři asistenta státního zástupce Spojených států. Jakmile by byl připraven oznámit celkovou výši mých závazků, šel bych do jeho kanceláře se všemi svými stornovanými směnkami, všemi bankovními knížkami a veškerým dalším majetkem, ať už v podobě listin nebo akcí. Ale cestou bych se zastavil v Hanovru a vzal si dost cených papírů a hotovosti, abych vyrovnal rozdíl mezi závazky a mým skutečným majetkem. Předváděcí akce by mohla trvat asi hodinu. Na zpáteční cestě bych v Hanovru vrátil to, co jsem si dočasně odnesl, a nikdo by nepoznal rozdíl. Vyšetřování by skončilo právě tam a tehdy. Úřady by museli potvrdit mou solventnost a já bych pokračoval ve své činnosti s úředně čistým štítem. Když se to tak vezme, ještě jsem zdaleka nebyl vyřízený, ale rozhodně jsem musel být ve střehu 24 hodin denně. Po následující dva nebo tři týdny banky, úřady a tisk myšly po krku.